Dobrý den, vážené dámy a vážení pánové. V dnešním videu si představíme tři zařízení, která je možné koupit ze šablon. Konkrétně ze šablony využití ICT ve vzdělávání v mateřské nebo základní škole. Jmenuji se Martina Maněnová a pracuji jako odborný poradce Centra podpory v Hradci Králové v rámci projektu SRP, což je strategické řízení a plánování ve školách a územích. Tento projekt realizuje Národní pedagogický institut České republiky. Spolu se mnou je tu Vašek Maněna, což není jen můj manžel a není tu proto, že to je můj manžel, ale protože je to ajťák a současně učitel na střední škole a ICT a trendy v ICT jsou jeho hobby. Takže začneme. Máme tady tři zařízení, jak jsem říkala, tak které zvolíš jako první, které představíš jako první? Ono těch zařízení, které jde koupit ze šablony, je strašně moc. A já bych začal takovým zařízením, které je vlastně něco mezi notebookem a tabletem. Jo, taková jako hybridní. Takže je to nějaká novinka. Není to úplně jako novinka, ta koncepce už tady s námi nějaký jako rok je. Ale tohle, to, co tady teďka máme konkrétně, je novinka. To zařízení se jmenuje Microsoft Surface Go 2. Jo, to je důležitý. Protože... Takže existuje jednička? Jo, no, existuje Microsoft Surface Go a ono se to tak nemenuje jednička. Čili když to budete někde googlovat, tak je možný, že vy googlete jenom Microsoft Surface Go a bude to i ta Takže jednička. Takže ze šablon, když máme v rámci té šablony využití ICT ve vzdělávání maximální sumu 128 tisíc, to znamená pro 10 dětí 10 přenosných zařízení, tak dá se pořídit to Surface Go 2? Ano, já jsem se na to koukal, když si to Surface Go 2 koupíte v nějakém jako paku, když je třeba 10 do těch šablon, tak teď už jsou na internetu firmy, které to nabízejí, takový ty standardní dodavatelé školám a je to přesně za těch 128 tisíc. Takže jo? To koresponduje s tou šablonou. Úplně v klidu se to dá koupit. A vlastně to, co teďka já držím v ruce, jo, tak je to, co dostanete za ty peníze. To znamená, mám tady nějakou klávesnici a mám tady ten, já nevím, můžeme tomu říkat tělo nebo display. To se dá takhle, je to takhle na magnet, na spojení, takže se to dá se to oddělit. Ale z té šablony za ty peníze vlastně asi nejčastěji dostanete tenhle ten komplet. Jo? To znamená současně to je kryt toho displeje. Ano, je to, když pořád to mám v tom režimu jakoby tabletu, tak pokud jste třeba drželi někdy nějaký tablet v ruce, tak na první pohled to ani nepoznáš. Jo? Mm. Je to hodně podobné. Tohle je takový kryt, docela relativně jako tvrdý, ve kterém je klávesnice. Není ta klávesnice nějaká baterka nebo tak, nic tam není. Jo? To je všechno napájený z toho tabletu, nemusíte se bát, že to nějak vybije. A takhle se to rozloží. A když to teda chceme v tom režimu notebook, tak tady tím se to liší od těch tabletů běžných, na který jsme třeba zvykli, tak se tady vyklopí takovýhle jako stojánek. A za něj se to může opřít a dá se na tom pracovat v podstatě jako na běžném notebooku, jo? Takže není to tablet, není to ani notebook. Je to takový jako hybrid, je to takové pěkné, sympatické, malé zařízení z Windows, jo? Takže když s Windows, to znamená, že třeba pro někoho, kdo používá Word, Excel, PowerPoint, by to bylo ideální. Záleží, jaký jako zvolíme přístup. Pokud to chceme pro děti a učit tam prostě Word, Excel, chceme Windows, chceme známý prostředí a nemáme třeba počítačovou učebnu, anebo nemáme notebooky, nebo nechceme mít ty notebooky, protože přece tohle je daleko lepší, do lavice třeba běžný, tak určitě toto zařízení můžu doporučit. Já sám jsem na něm pracoval a musím říct, že je to jako plnohodnotný stroj s Windows. Jo? Ještě bych možná k tomuhle řekl, že existují několik jakoby verzí výkonových. Mm-hmm. Jo? Ty se liší výkonem toho procesoru, liší se velikostí paměti. Já jsem tady na schvál si vzal tu, která je z těch šablon realizovatelná. Jo? To znamená taková ta nejnižší verze, ale prosím vás, to berte v úzovkách, protože ta nejnižší verze jako docela pokryje asi běžné potřeby ve škole.
a nejen těch dětí, ale i těch učitelů. Jo? Takže řekl bych, že tohle úplně jako stačí. Mně to teda jako stačilo a řekl bych, že používám víc než běžně ten počítač. A je to taky velice příjemný. Tohle je ta klávesnice, ono to budí den, že to je nějaký takový jenom taková náhražka, že to je tablet, ale na ty klávesnice se dá opravdu dobře pracovat, je velice příjemná. A ten touchpad tady, klasicky, jak znáte z notebooku, jo? Mm-hmm. Já ještě se zeptám, je potřeba si dát na něco pozor při nákupu toho zařízení? Už jsme tu zdůrazňovali, že teda Surface Go 2, který se vejde do šablon cenově, a ještě nějaká, když budou školy nakupovat No, to zařízení? Já myslím, že hlavně by si školy měly uvědomit, že to, co je z těch šablon, jo, teď prostě v současné době, tak je opravdu jenom tahle ta věc. Jo? To znamená ten tablet a ta klávesnice k tomu, to se dá v pohodě koupit. A pokud se podíváme na ten hardware, tak když by k tomu někdo chtěl třeba nějakou myš nebo nějaký další zařízení, tak se to dokupuje jako zvlášť. Co ale je, bych řekl, takové klíčové, pokud to chceme používat třeba pro děti, a ta škola je větší a bude se na tom střídat víc dětí. Znamená, že to budou mít žáci, nebude to mít ten samý žák celou dobu, ale bude se to do jednotlivých tříd si to budou brát učitelé. No, budou si to brát učitelé, anebo třeba prostě... Pro žáky, myslím. Ano, já tomu rozumím, no, že on to bude jako mobilní učebnu, kterou tam třeba přiveze. Bude si 20 tady těch zařízení tak, a... Rozdá je. A teďka to bude, jednou to budou osmáci, jednou to budou prváci. Pokud opravdu na té škole už třeba je doména a chtějí, aby se děti přihlašovaly pod svým uživatelským účtem, tak je potřeba si uvědomit, že tohle zařízení standardně ve všech těch nabídkách je dodáváno s operačním systémem Windows 10 Home, verze Home. Ono to je takový špatný, protože některé ty firmy to nabízejí a napíšou tam, že to je Windows 10, jo? Ale pokud to máte připojit do domény, tak je potřeba opravdu si uvědomit, že potřebujete tu verzi profesionál. Tohle je nejlepší konzultovat s ajťákem, jo? Aby pak nedošlo k nějakému nepříjemnému překvapení. Takže na to upozornit ajťáka, že teda chcete měnit, jo. Že nebude jeden žák mít to zařízení po celou dobu, ale bude se to používat ve více třídách, jeden zařízení bude používat více žáků, to znamená, musí se správně nastavit účty pro žáků. A teďka třeba v nějaké malotříce řeknou, nám to nevadí, jo, jasně. My stačíme s tím. A někdo se řekne, ne, my striktně vyžadujeme, aby každý měl svoje. Tak na tohle bych řekl, že je taková první věc, na kterou si dát pozor. Potom, aby to teda byla to Go 2, jo, ta druhá generace, myslím si, že tahle rada, co řeknu teď, už nebude tak aktuální, ale radši to řeknu, dejte si pozor, aby to bylo opravdu s českou klávesnicí, jo, za ty peníze, ať tam je česká klávesnice, nepředpokládám, že byste... By byla anglická, ale se stát. Bylo to tak, jo. A jinak to zařízení tak, jak je, tak je nějakým způsobem i docela jako chráněné tím krytem a pokud ho budeme mít ve třídě, tak si myslím, že stejně bude uložené v nějakém šuplíku nebo v nějakém nabíjecím jako doku. A propo, když už jsme u toho nabíjení, tohle se mi tady hodně líbí, že nabíjecí konektor, jo, napájecí konektor je takhle jako na magnet. Jo, takže když třeba to máte, no je to frajeřina, když to máte třeba na lavici a někdo jde okolo a teďka by tam tu šňuru nějak vykopnul, no tak... To znamená, že se nestane to, ano, že se tohle tam vlastně ta zbířka poškodí, ale což se ve škole stává. To se stává, a nejen ve škole, jo, to se stává třeba na poradách nebo tak, když ta šňůra jde za tebou, ale taky ten konektor je to obou stran, je to jedno, jestli to tam dáš takhle nebo obráceně, jo. Takže tohle je taková, jakoby, bych řekl, frajeřina, vychytávka. Další věc, která se mi na tom líbí a která souvisí s tím, že to je vlastně tablet pro ty děti, tak je, že to má vlastně klasicky přední a zadní kameru. Jo? Takže to má to dvě kamery. To znamená, že se můžou fotit jednak venku a jednak teda sebe. Projekty různý. A fakt je to kamera, takže můžete i si udělat nějaký záznam třeba pokusu. Jo? A funguje to velice jako dobře. Jinak hardwareově nebo vzhledem je to velice podobné té předchozí generaci. Takže když má třeba škola nějaké pouzdro, tak asi možná, že tam bude jako fungovat i s tímhletím, jo, když už má tu předchozí generaci třeba.
Dobře. Já tady ještě vidím, že tady je tady tuška a myš. Tak jen jestli můžeš stručně a k tomu. Jsou to vlastně speciální. Ladí to krásně, z mého pohledu ženského to krásně ladí. Ano, je to pěkný, ono to není na té kameře asi možná vidět. Tady ta tuška má tady plošku, takže se nám jednak neskutálí z té lavice, jo, to je taky dobrá věc. A jednak tady jde takhle, to je na magnet, tam drží, jo, takže zase pro nějakou samostatnou práci těch dětí docela elegantní věc, nebo i kdyby to měl pak třeba učitel, tak je to dobré, že to je. Mně by se to líbilo a cenově, když bychom se na to podívali, kolik to stojí. Těžko říct, může to být zítra jinak, ale prostě jsou to nějaký, já nevím, 2000 nebo tak, je to jo, jako není to. Nepředpokládám, že to bude někdo dávat těm šablonám. Jo, je to věc navíc. Na tuhle tušku si dejte pozor v jedné věci. On je skvělá, je ergonomická. Se líbí to, že má tu plošku a nestane z té lavice. Ano, výborná věc. A opravdu ten dojem v té ruce je podobně jako třeba verzatilka. Je to tak, že tady uvnitř je taková klasická baterka. Mm-hmm. Jo, takže na to pozor, kdybyste to měli někde uskladněný ve skříni přes prázdniny a tak, tak je potřeba tu baterku třeba vyndat nebo myslet na to. Jinak ta tuška potom, já to můžu, jestli chceš ukázat, jak to. Ne, já myslím, že jo? To stačí, že jsme viděli a myš asi a myš. Každou zná, každý zná tady jen, že to teda takhle, tohle. Jako ladí barevně. A je to stylovka, a je to zase. Nějaká vychytávka tam je? Je tam, no. Je to Bluetooth myš, takže když se vám nebude líbit tahle myš, nebude vyhovovat, mě třeba nevyhovuje, taková nouzová, jo, je vidíte, že je jako vidíš. Je poměrně plochá, zase do kabelky, do tašky, nespotřebuje to místo, tak. Jo. Ne. Je to na magnet tady, takže jenom takhle se vysune, takže nikdo nemusíte tam někde šrobovat nebo jo. Tlačit, jo, takhle jako bez nějaký. Nevím, jak by to vypadalo ve třídě, jestli to tam nebude. Ve třídě bych tenhle model já určitě nedoporučoval. A no, ono taky. Tam by asi. Asi něco možná levnějšího bych řekl, jo. A i pro tu dětskou ruku, když s tím třeba budou dělat, já nevím, 90 minut, tak bych to úplně nepovažoval za. To by neměli, by neměli mít některé aktivity. Dobře, jo. Takže to je Surface Go 2. Mm-hmm. Surface Go 2, výborný malý zařízení s Windows. Ještě jsem chtěl říct, že jako ten výkon opravdu je dostatečný, takže ať se toho nikdo jako moc nebojí. Jsou tam prostě Windows. No. Dobře. Jo. Tak a co dalšího vezmeme na řadu? Takže to vás můžeme odložit. Teď se dostaneme do takového toho světa už těch opravdu ale tabletů. Že? Tam prostě v tom Surface jsou Windows, to znamená, to má všechny své výhody a všechny své nevýhody. Jo? A teďka, když by škola chtěla opravdu tablet, prostě, který je od začátku dokonce vymyšlený jako tablet, tak hodně škol chce iPady. Jo, to hodně často se na mě obrace, jako já tím poradím s iPadem. Já jsem jako slyšela, že iPad je drahé zařízení, že si to nemůže třeba škola dovolit. Je pravda, že iPad jako není zrovna levné zařízení, jo. Ale na druhou stranu, ta hodnota, nebo jak se dneska říká, poměr cena výkon, tak já si troufám teda za sebe říct, na základě těch zkušeností, co s tím mám, a ty už jsou letité, že to nemá konkurenci. Protože znám i třeba speciální školy, znám mateřské školy, které používají iPady a vím, že ten hardware je opravdu jako velice, velice kvalitní, vydrží to. A hlavně ten Apple ho podporuje většinou třeba 5 let. Co to znamená pro laika, že ho podporuje 5 let? Než na to odpovím, tak ještě k té ceně, jo. Když to srovnáme, ten samý hardware dneska, třeba s nějakým Androidem, který se, mluvím teďka o českým trhu, no nemluvím o Německu, o Americe, ale o českém trhu, tak to, co na českém trhu koupím na Androidu, tak je jako za ty samé peníze bych řekl, že ten iPad dá nesrovnatelně lepší výhody a je dlouhodobě jako udržitelný. Tak, co to znamená ta podpora? V reálu to znamená dvě věci. Jednak, že na to vycházejí, ten výrobce na to vychází aktualizace těch klíčových aplikací a toho operačního systému. Mm-hmm. Známe to třeba z telefonu, jo? Každý třeba půl rok vyjde nějaká aktualizace, nebo každý měsíc, jo? Nějaký bezpečnostní aktualizace. To je důležitý, jednak kvůli bezpečnosti.
ale jednak i tak jako pragmaticky, když třeba vyjde, já nevím, nějaká nová aplikace a ona podporuje nějakou verzi operačního systému, jo, která třeba je, já nevím, rok stará. Takže pro tebe je důležité, když si to kupuješ, abys měla takovou nějakou jistotu, že třeba 3-4 roky prostě ten výrobce bude aktualizovat ten systém. Příklad z praxe, z jiného světa, Windows XP skončili. Dneska, když si chceš koupit Office třeba 365, tak ty na XPčkách nejdou ani nainstalovat, protože výrobce už to ani nepodporuje. Jo? Odhlídnu od těch bezpečnostních věcí. No a tohle to je, já mám s těma iPadama letitý zkušenosti a jako vím, že opravdu těch 5 let to jako může fungovat úplně, úplně dobře. Jo? Ale proč je asi ty školy jako chtějí, aby řešit těch důvodů je vícero, jo? A já jako vím, že se používají ve speciálních školách, že no, ano. Pro žáky se speciálními vzdělávacími potřebami, že existuje i takové pouzdro, nechci říct pouzdorné, ale mohutné, no gumové, jo, kde i když ty děti třeba nemají tu jemnou motoriku tak vyvinutou, tak dokáží s tím tabletem pracovat. Já řeknu tak, tak tohle zrovna pouzdro je i pro, nejenom pro speciální vzdělávací potřeby, ale i pro děti třeba ve normálně klasické děti ve školce, jo? Protože i když to třeba v tom pouzdru spadne, tak prostě nic se neděje. Já, když se ještě teda vrátím k těm speciálním vzdělávacím potřebám, tak to chápu, protože opravdu nejvíc aplikací pro děti se speciálními vzdělávacími potřebami je právě pro platformu iPad. To je dané tím, že není tak roztříštěná, je to prostě jako jeden operační systém, jo, nějaký jednotný hardware, a když výrobci jakoby vytvářejí ty aplikace, tak většina třeba i těch menších českých firm, které tohle dělají, tak prostě to vyvinou pro iPad a říkají, že ani nemají v plánu. Protože ten vývoj je poměrně drahý, náročný. Je to tak. Máme třeba, CZNIC udělal třeba Tablexy, že jo, pro dyslektiky na Android, ale prostě jsou to spíš takové ostrůvky, jo. Když to tady opravdu těch aplikací je hodně, je to daný jakoby sílou ty platformy. Že je jednotná, že je jedna vlastně. Jestli to dobře chápu, je jedna. A můžeš nám teda ještě ukázat? A jako i ten hardware k tomu, když si třeba k tomu koupíte nějaký doplňky, tak je to kompatibilní, funguje to dobře, většinou třeba i ten iPad, podobně jako ten Surface, s tou druhou generací, tak když si třeba koupím, já mám takovou tušku, tak ona bude fungovat i s tím dalším iPadem, jo. Takže jako z dlouhodobého hlediska určitě se to vyplatí. Je to opravdu jako kvalitní. To není žádný půjčený z nějakého. To je můj iPad, tohoto, který každý den používám, nosím ho v tašce. Jo? Takže opravdu vím, že to funguje, můžu to jako s čistým svědomím říct. No a já myslím, že ti učitelé to mají, že to mají rádi i kvůli jiným věcem, že prostě ta platforma je od začátku do konce vymyšlená tak, že to je prostě tablet, aby si to snadno používal. Ty jsi asi chtěla zeptat na to, já jsem do toho skočil, na tohleto příslušenství. Na to příslušenství, ano. Tak jasně, tak takhle, když si to koupíme, tak je to, na tom asi nic není pozorování. To je prostě klasická placička jako tablet, takových najdeme všude hodně. Já k němu mám dvě věci, pro učitele a pro děti si myslím bezvadná věc, začnu tou klávesnicí. Tak určitě bych i ten tablet, byť teda říkáš, že je odolný, tak bych určitě ho dala do nějakého pouzdra, pokud by ho měli používat jak žáci, tak učitelé. Sama bych si nedovolila mít jako holý tablet bez pouzdra. Jo, to je pravda a dokonce myslím, že není vůbec od věci, kdyby se to třeba z těch šablon kupovalo nebo tak, dát si tam to ochranné sklo. Jo, já ho tam nemám samozřejmě, ale když by ty děti to používali, tak vím, že už třeba v těch školkách mockrát nám to jako zachránilo ten tablet, protože dobře, ono takže je to jako užitečná věc. No. Takže tady je. Tady je takový pouzdro univerzální, který slouží jednak jako kryt, podobně jako u toho Surfaceu jsme třeba měli, tak to může být jako stojánek, ale hlavně je to klávesnice. Takže podobně jako je to podobný, je to takový, jo, jako podobný. Zase tady bych chtěl vypíchnout, že opravdu velice dobře se na tom jakoby píše. Není tady teda ten touchpad, jo, protože prostě počítá se s tou dotykovostí, ale jako je tady třeba možnost si taky už v té vyšší verzi, teď už v těch aktuálních jakoby verzích toho operačního systému iOS, tak je možné si připojit klasickou třeba myš USBčkou, jo, taky, takže
ale ta touchpad tady jakoby není, já musím říct za sebe, mě vůbec jako nechybí, protože je to tablet, není to prostě počítač z Windows, jo, a je to jiný styl ovládání. Dobře, tady je ještě teda tuška. To je super věc. To je tuška, jo. Zase, já tady ukazuju ten Apple Pencil, takovou tu jednodušší variantu, tu levnější, protože zase jsme ve škole, tak každá tisícovka, co se ušetří, tak je znát, že jo, krát třeba 10, krát 12. A je to výborná tuška, která zase je provázaná s tím systémem. Já to velice často používám, když třeba dělám snímky obrazovky, tak jenom se ta tuška takhle veme, jo, a třeba se, já nevím, do toho udělá nějaká anotace, tady na jedno kliknutí se to prostě pošle mailem, jo, snímky obrazovky, já hodně výukových materiálů. Zase dá se s tím krásně i kreslit. To je něco, co ty učitelé by si měli taky uvědomit, ne? I ty děti, že opravdu tohle jako teďka zase jde do módy a není vůbec nic špatného nakreslit nějaký náčetek od ruky tou tuškou, jo? Teď už jsou třeba na to zase mobily, které mají takovýhle tušky v sobě. Takže jako tohle je příslušenství, který bych určitě doporučil, ale v té třídě si musíme dát pozor na to, že prostě se to může ztratit. A ta tuška má tady konektor. Mm-hmm, to znamená, že nemá jako Surface Go. Není tam baterka, je tam prostě akumulátor a ten se dá takhle, tady do toho se takhle zapojí. A tam, kde je pro... Tím se to nabíjí. Mm-hmm. A nebo to dáš do klasické nabíječky. Jo. Dobře. Tenhle hrot se taky dá pak jako různě vyměnit a tak, ale v té třídě by to asi chtělo nějak spárovat, nebo jo, aby se to nezakutávalo. Tak ještě něco k tomu iPadu. Já myslím, že je to takové základ, takové představení, většinou učitelé znají tablety a přesně tak. Já si myslím, že k tomu iPadu moc toho není už potřeba říkat, protože mezi těmi učiteli to je strašně oblíbená věc. Je úžasný, co s ním ty učitelé umějí. Já třeba za sebe bych řekl, že není nutný vůbec do výuky dětem už vůbec kupovat ten iPad Pro. Jo, a to je fakt spíš už pro profíky. Tohleto příslušenství prostě... Takže zase by se dalo pořídit 10 toho, jo, toho určitě, zařízení jo, ano. Za těch 128 tisíc. Dobře. Určitě, takže děkuju. A teď tu máme na závěr třetí zařízení, které z mého pohledu je zajímavé. Je to notebook, jmenuje se Chromebook a možná se vám bude zdát, že je to obyčejný notebook, ale... No, já se tam jenom přihlásím. Je to v podstatě jako na první pohled, je to opravdu notebook, jo. Možná třeba když se na to podíváte na ten druhý pohled, tak tě třeba zaujme, že tady nejsou třeba funkční klávesy, anebo ty klávesy jsou trošku jiné, jo. Jsou tam jiné klávesy. Jo, jsou tam jiné klávesy. A ještě některé... mě zaujalo to, že teda říkám, nebo je to Chromebook a tadyhle je teda Acer. To znamená, že to je firma, která vyrábí notebooky, ale jmenuje se to Chromebook. Tak, já tohle je zařízení, které jakoby je to notebook samozřejmě, ale není na něm operační systém Windows nebo Linux, tak jak to třeba známe z těch notebooků, ale je na něm speciální operační systém, který je přímo od Google. A je to tak, že podobně jako u těch telefonů, to známe, prostě Google dělá ten software, ten operační systém a ty programy pro to poskytuje. A to znamená, že ty střeva, to zařízení, hardware dělají různí výrobci. A říká Lenovo, se tomu, jo, a říká se tomu Chromebook, jo. Ale název a vlastně ten systém musí být všude stejný. Mm-hmm. Je to tak. A nejen to, on Google si i dost striktně hlídá a je to hrozně dobře. I ten jakoby hardwareový design, to znamená třeba ta klávesnice, jo. Tak musí být od všech výrobců, jo, musí být stejná. Jo. A protože tady je třeba, já nevím, klávesa takhle, kterou si můžeme zobrazit běžící aplikace, nebo klávesa pro pohyb zpět v internetovém prohlížeči, nebo klávesa pro, já nevím, Což na normálním notebooku není. Nebo je tam kombinace kláves. Co výrobce to má různé, jo. Když to prostě ten Google řekne, jo, můžete to vyrábět, ale musí to splňovat ty a ty jako požadavky. Takže když si koupím Chromebook,
a teď je jedno od jakéhokoliv výrobce, tak budu mít stejnou klávesnici. Jo. No, takže případně, kdyby škola koupila jednou 10 Chromebooků od, já nevím, Lenova a pak 10 notebooků od jiného, tak jsou stejné a nebudou žáci, budou vědět, jak s nimi pracovat. Jo, a to je to úžasný. A já bych jenom možná řekl toho nákupu těch Chromebooků, než půjdeme tomu představení, tak oni jsou takový dva základní, jakoby, typy, jo. Jedny jsou takový ty, to, co mám já, to je takovej zase ten nižší model, ale mně bohatě stačí. A pak jsou modely, které mají výkonnější procesor. A já to říkám proto, že tyhle modely mají ventilátor už. Jo? To znamená, že jsou hluční, to znamená, že v té třídě, když spustím 20-30 Chromebooků, tak už by tam byl nějaká vyšší hladina hluku, což by se mi úplně jako učiteli nemuselo líbit. Zase. Abych byl upřímný, není to stejný, jako když bych tam měla klasický notebook z Windows. Ten ventilátor u těch Chromebooků se nepouští tak často, jo, protože to samozřejmě jako ten systém operační. Dobře, ale do výuky. Ale prostě, jestliže tam bude 10. Tak. Na základní školu by mi ta nižší verze stačila. No určitě. No. Já jsem měl dlouho takový k tomu přístup. Já jsem myslel, že to je taková ta hračka, že to moc věcí neumí. A až můj kamarád, který jako dělá ajťáka tady na zdravotní škole, tak vlastně mi říkal, že on jako je správce a on používá Chromebook. Mm-hmm. A on na něm dělá všechno. Jako správce sítě. Správce sítě. Stačí si s Chromebookem. Jo, jo, na tom normálně běží Linux, na tom běží aplikace z Androidu. No, to už jsme trošku někde jinde. Abychom teda posluchače nemátli, že tam běží Linux, prostě zůstaneme u toho Chromebooku. Jenom, že to není žádný jakoby hračka nebo ořezávátko. Je to velice jako dobrá věc. Dobře, a teďka, když škola má účet na Google, to znamená, běží tam, já nevím, e-mailové adresy, jsou učitelů, žáků, tak já teda vidím, že bych asi pořídila tady to. Já taky. Já řeknu ještě tak. Není to podmínka. Když škola má účet třeba na Microsoftu nebo nemá vůbec služby od Google, neznamená to, že by nemohla používat Chromebooky. Ale pokud ta škola má G Suite nebo Google aplikace, dřív se říkalo, tak je to naprosto luxusní záležitost, která běží bez ventilátoru, na baterku běží celý den a děti se přihlásí se svým Google účtem a mají tam všechno, všechno se jim synchronizuje. Takže mi chceš říct, že nemusí se dělat lokální účty na počítači, že stačí, když mají mailovou adresu pod doménou školy? Ano, je to tak. Jako pro ajťáka je to super, protože v podstatě o tohle se nemusíš starat vůbec. Dokonce třeba ten systém se sám aktualizuje, ale není to jako to známe třeba z jiných systémů, ono se to děje na pozadí, ty to vlastně ani nevíš. Jo? Mm-hmm. A pak se to zaktualizuje při restartu a tak dál. A je to strašně přímočarý, pohodlný na ovládání. Já se ještě zeptám, jako většinou v notebookích bývá nějaký disk, kdy někdo si lokálně ukládá data. Tady teda vidím jeden USB, je to tak? A je tady taky nějaký ten disk a jak je veliký případně? Zase, tady jsme u těch výrobců, těch Chromebooků, je hrozně moc typů, takže já se ti přiznám, já ani nevím, jaký disk je tady vevnitř. Mě to jako nezajímá. A potřebuje to učitel vědět? Ne, protože... A kam by si ukládal data? No to je, jasně, no to je ono, jo. A mimochodem takhle reagoval i ten Martin, ten ajťák. Já říkám, Martine, jaký to má disk? A on říkal, já nevím, mě to nezajímá. Jo. Protože zaprvé taková ta klasika, připojit flešku, tak to samozřejmě jde. No to nevidím. Tady jsou třeba USB porty. Jo. Ale je to vymyšlené tak, že se to ukládá jako někam do cloudu, takže třeba na Google Disk. Jo. To znamená, fyzicky tady toho moc jakoby není. Ty jako uživatel to nepoznáš. Ty tam máš nějaký disk prostě a vypadá, že tam máš soubory, jo, ale ono to je ve skutečnosti Google disk, to znamená to jako v cloudu, na internetu. Mm-hmm. Když jsem se bavil s jedním ajťákem tady z jedné menší školy u nás v regionu, tak mě říkal, že právě když tohle měl nakoupený a když byla kvůli koroně zavřený školy, tak on to dal učitelkám a učitelky normálně pracovali z domova na tomhletom. Ani nevěděli, že to nemají prostě na tom disku. Prostě si zvykli ukládat si všechny soubory. Tam je to velice přímočaré, tam prostě jako je možnost, zase jo, speciální klávesa na spuštění programu, jo, tak já nevím, můžu napsat disk, jo, a tady prostě vidím disk a můžu tam ukládat, co potřebuju, to není žádný jako problém, jo.
Takže jako to je ta výhoda, že tady nejsou ty data, nebo oni tam samozřejmě nějaký jsou, jo. A předpokládám, že tě teďka i napadne možná otázka, jestli to teda jakoby může fungovat i bez internetu. Teď to mě bereš přímo z pusy, protože to jsem se chtěla zeptat, jasně, co s tím, jestli to je funkční i bez internetu. No jasně, funkční to je, ale i ty soubory si můžeme nastavit, že jsou dostupný offline v tom počítači samozřejmě. Mm-hmm. Je to velice dobře zašifrovaný, je to zabezpečený, parádní věc, jo. A jako je to takový, že vlastně on ten počítač ti ani moc nedovolí ukládat na nějaký jiný úložiště, mm-hmm, než ten třeba Google disk nebo než ten OneDrive. Jo, takže to navede toho učitele, mm-hmm, nebo toho žáka, kam si to má uložit. Hlavně z hlediska té zprávy je to úžasná věc, funguje to fakt dobře, děti to moc nemají šanci jako zničit. No, když se podívám, tak předpokládám, že teda to tělo je nějaké z nějakého kovu. To je různý, já třeba tady ten můj, co mám, ten Acer, tak je hliníkovej, mm-hmm, což má svůj význam i kvůli chlazení, jo? Vidíte, že to fakt nemá žádný ventilátor. Já jsem opravdu ho používal výhradně ten měsíc, abych jakoby se s tím seznámil, takže vlastně po tom měsíci nošení v té brašně bez nějakého pouzdra pořád skoro vypadá jako nový. A to je ten levnější typ. Jo. Dobře. Takže také by se dal případně koupit těch 10 kusů. Jo, ale já bych jenom řekl, ať si dají pozor na jednu věc. Zrovna jako u těch tabletů nebo u těch mobilů, tak ten výrobce to podporuje nějakou dobu. Mm-hmm. A to už jsme měli tady u iPadu, že jo? 5 let. Jenom, že tam je to jednoduchý, protože iPad dělá jenom Apple a prostě, když si to koupíš, tak víš, jaký to je a jak ho bude podporovaný. Tadyhle ty různý výrobci to podporují různě a když už teda se to z těch šablon kupuje, tak určitě se zaměřit na zařízení, který má podporu třeba, já nevím, aspoň 4-5 let, jo? Mm-hmm. Dá se to zjistit krásně na stránkách. Já myslím, že bude nejjednodušší dát pod video odkaz, kde si to můžou zájemci jako zjistit. Dobře, jo? Takže tohle to je upozornění ohledně tedy Chromebooku. Takže já ti děkuju. Představili jsme 3 zařízení, každé to zařízení v těch 10 kusech, které lze koupit tedy ze šablon. Pokud budete mít nějaké dotazy, můžete nám napsat a případně e-mailová adresa je na stránkách našeho projektu Strategické řízení a plánování ve školách a územích. Takže děkuju a naschledanou. Naschledanou.